Zdravím. Nepotřebujete náhodou vyřídit něco ohledně zemního plynu a elektřiny? A za chvíli máte sraz s přáteli? Aha, takže vy byste si to chtěli všechno vyřídit pohodlně z domova? Tak to máte štěstí, že jdu náhodou kolem, protože já vám teď ukážu, co všechno zvládnete vyřešit pomocí aplikace RWE Online Service sami, ať už z domova nebo třeba na cestách. Máte nové telefonní číslo nebo mail a potřebujete změnit své kontaktní údaje? Bez problému. Chcete si sami změnit výši zálohy? Jen do toho. Nemůžete najít poslední fakturu za plyn nebo elektřinu? S online servisem máte dokonalý přehled o fakturách i zálohách a navíc si můžete objednat elektronickou fakturu místo papírové. Zaregistrujte se na rwe.cz, zvolte si svoje téma a přesvědčte se, jak snadno se s RWE online servisem pracuje. A já si teď zkontroluji svoje vyúčtování za poslední rok. Tak nashledanou.